vítejte na kanále Osmikouše. Dneska si dáme dymíčko ze hry Und Hunt, neboli na lovu. Tak se na to podíváme, jak to vypadá. Je to od ruských vývojářů. Jo, zatím teda jako, co mě tady chybí, je nějaký barák, kde bychom si mohli dát trofé podobně. Zmeně se objevíš hnedka takhle prostě někde u lesa. Graficky to nevypadá úplně zlé. U brokárnu máme v ruce. Žádný zvířata nevidím, snad něco sejmu. Utápíme se, rybičky tady nejsou, že bychom je zastřelili. Tam něco letí. Topím se. Tady zase jako nějaký stromek. Jo, víceméně ani menu to pořádně nemá ta hra, jo. Nevidím. Něco ulovili. Tady neběhal. Desítky minut a nic nenašel, to bylo docela blbý. Nic ne. Aby to nebyla jenom nějaká procházka krajinou, to by mě docela mrzelo teda. No ale fakt nic teď nevidím, žádný zvířata. Já vím, že samozřejmě musíš jít jakoby tam popojit, ale tady dokonce cesta. Ale ty ptáky nevidím, kam letěli. Zajímavý. Ztratili. Jdeme dál, snad něco objevíme, jinak jako já nevím, já tady nechci běhat jen tak. A... Jo. To není úplně dobrá zbraň jako na dálku, tohle. A jiný zbraně nemáme. Máme jenom tady tu jednu. A teď, jestli tady nějaký zvířata byly, tak už tady nejsou. Tak dobrý. Nějaký... Jebiny, já to chci něco stajmou, protože takhle jako to nemá smysl. Já chápu, že je to demíčko, ale mohlo by aspoň ukázat, jak se tady ukážu stajmout nějaký zvíře. Jdeme do hlubokého lesa. Tím se ne... To je... Já to nemůžu. Aha, já jsem na konci, hele. Tam ani nemůžu do toho lesa, to je dobrý. Já taky nemůžu. Ty kráso, tak nějaká malá mapa, ne? No tak jsme byli na konci mapy, počkej, máme tady, ne, tady nemáme nic. Jsme mohli dát mapu nebo podobné věci, nějaký inventář, nic. Prostě nic není. Je to voholený, hodně voholený, jako jo. A tam něco letí. Pojď ke mně, a tam letí další, jej. Takže bychom tady mohli zabít jenom kachny, nebo co to vypadá kachny. Běž. Daleko, abych to si vzdál pět. Já, přijmuli jsme jí, dobrý. A tady, tak další letí. Jedle. Jiný náboj, tak přebijem. Jo, takhle. A tady je, tady už ji vidím. Vyjmuli jsme ji, ale vzít ji nemůžem. Dobrý teda. Žádný body jsme nedostali nic. To je docela špatný. Je dost špatný. Jako třeba úkol, že bychom tady nějaký měli zabít tolik, nebo tolik. Ničeho. Ty uletěli. Tady jsou asi jenom ty kachny bázniví. To poběhnem. Tak tohle bude asi krátký demíčko. A krátký záznam z hry, protože nic, pak náda.
A tam letí, tam letí. Tady asi lítají v kruhu. Hej. Je hodně, hodně, hodně špatný. Tady ty lovecký hry nejsou špatný, ale jsou dobře udělaný. A tady to mi teda úplně dobře udělaný nepřijde. Chceme někde se objevit, jo, a nic. Nějakou bambitkou. Nevím, jestli to je úplně ideální bráni. Made in Russia by Izmash. Izmash, nevím. Hele, tatěj. Jo, ale sejmuli jsme. Jebi. Právě když mi jdu náboje, co budu dělat? A sebrat taky to nemůžeš. Ty blbý, že jo? A tam je nějaká osamocená. I na mě? Ne, ona letí ode mě. Nevím, já bych se sám sebe taky bál, protože jako tohle já jsem drsnej lovec. Ale škoda, že to nemůžeš sebrat, viď? Ty krása. Můžeme se projít ještě někam schválně, no. Musíme to projít. A zabili jsme tři kachny nějaký bláznivý. Jdeme cestou, necestou, kam schválně dojdeme. Jsem zvědavý. Jdeš? Když tady cesta, bylo by dobrý, kdyby to bylo nějaká kára. Na ně safari, vidíte. Aspoň nějakýho zajíce, nebo nějaký močál. Mě neukazuje prostě staminu, nic. Jdeme dál? Jdeme cestou, necestou, no. Letěj. Já vím, že jsem daleko, jako jo, ale... Za chvilku mi dojdu náboje, takže to je v pohodě. Ale hele, letí. Poleď. Je po ní. A... Jak ty kuchat nebo něco? Chudinka malá, sejmutá. Hroznej. No právě většinou takovýhle hry, co máš, takže máš vlastně svůj barák, kam si můžeš dávat trofej, že jo, ale tady... Jo, tady to asi... To je nějak kurovec, ne? Tady můžu, tady nejsou tady stromy. Když to jsou samý ty... Vypadá... To mi břízy, tak... Snad jímu nenapadá, snad ne tolik. Ale... Páni, ne, a jsme se na konci, nemůžu dál. Tak ta mapa na vyzkoušení není moc velká. A jestli tohle chlapci pustili ven, aby se to člověk pořídil, tak nic, jako, tak musím říct, že docela zklamání. Tak já zkusím ještě jednu věc, to stane, že to vystřílel. Co se stane? Co se něco stane? Třeba si to tam pošle. Tak, poslední náboj. Ne, nic. Nic nemůžeš tady fakt dělat, vůbec nic, pomačkal jsem úplně všechno. Prostě nic. A když to dáme exitnem, tak jsme skončili. Tak jsme lidičky skončili. Takže já se lidičky s vámi tady zloučím.
protože víceméně víc nám ta hra neukáže, takže tam můžeš sejmout pár kachen a tím končíš. Takže do chvíli, jestli to nějak nerozšíří, aspoň to demíčko, aby se člověk mohl vyzkoušet toho víc, víc zbraní, tak ta pro mě hra úplně ztrácí význam. Jako. Takže já se s váma loučím, tohle video bude pak hodně, hodně krátký. Mějte se krásně a jak se u nás říká, čau, čau, čau.